Vítám vás u pokračování mé cesty ze Singapuru do Bangkoku, nyní thajskou částí. A rovnou jsem dostal vodu a sambersku jako uvítání. Takže z auta teďka zase do vanu. Konečně jsem dorazil na ubytování a mám tady takovou krásnou chatičku s hamakolou za 150 na noc. Co si člověk dá, když přijede do Thajska? Šejk! Přidal jsem se do party těch, kteří plavou s vestou, protože mám kameru. No, tak tohle je teda jako pecka, no. Ne, že by to nebylo pěkný, ale je to asi tak bilion lidí. A dnešek tady zavřu krásnou nudlovkou s kuřecím a masovýma koulama. Takhle se tady tankuje, člověk tam hodí peníze a pak prostě si natankuje, jak chce. Dneska je to jiná parádička, prakticky prázdná pláž. Tady je tarantule, krásně v té díře, je tam i vidět, je taková malinká. Krásně jsem došel, tady se mít tu sůl pod vodopádík. Krevetky v palivé omáčce. Luxusní pláž, skoro prázdná, a tentokrát jsem si tady mohl postavit krásně svoji pevnůstku. Jo, Ondra, ten si umí vykravit. A jedna rada, když budete v Asii, nikdy nenechávejte jídlo ve skútru, protože opičky vám to takhle krásně vydolujou a vyberou si, co chtějí. Tady je útulek pro psy a pro kočky, akorát já už to bohužel nestíhám, když tady budete, tak jde si online zarezervovat exkurze a podpořit je. Papaya salát. Konečně jsem dorazil do města Krabi a z Kolanty to bylo skoro na 4 hodiny, fakt šílený. A jinak město je to parádní, jsou tady krásný výhledy hnedka. A myslím, že si tu těch pár dní užiju. Tak tady se zdá, že se to za pár hodin dobře rozjede. Na tohleto ovoce se nesmí sahat vůbec. Jdu na kluka duriánskýho. Říkají, že to trochu smrdí a je to pravda. Jo, je to hodně zvláštní ovoce. Tak tady slavím novej thajský rok. Začínám tady krásný trek do kopce, je to nějaký 3 km a 500 metrů výškový. Za hodinu 15 na vrcholu.
Jo, tak to vypadá zase, že nikdo nedotáhnul vodu tady, no. Konečně jídlo po tom náročném hajku. Dal jsem si zase krásnou koupačku tady ve vodopádu. Přijedeš do Thajska, dostaneš krásný pokoj, jenom zásuvky dáš trošku vysoko, a nebo je dáš ještě výš, protože když budou až na stropě, je to nejlepší. Další Pattaj a tahle vypadá fakt luxusně. Krásně, jdu se vydat na vyhlídku, to je jenom 1260 schodů. Tak jo, za krásných 20 minut, pohodička, myslím, že jsem se trochu spotil, ale tak dobrý. Mimochodem bylo to 260 metrů výškových. Tady Buddha zanechal svůj otisek nohy. Tady jako v Thajsku tě fakt ždímají jako citron, 200 bátů za to, že se dojdeš podívat na pláž, kde jsou kameny. A sranda je, že teď se za 200 tam a zpátky jdeme podívat na super pláž, kam se jinak nedá dostat. Jo, travička za tu roste na každém rohu. Tak tenhle ten hike je jakože hodně zajímavý. Oh my god. Ty kraso, tak jsem jako úplně mokrej. Ale ty výhledy, to za to stojí. Stával jsem před 11 hodinama a přesouvám se do Hua Hin, města, a už jsem na cestě fakt dlouho, začíná to být šílený. Ale tak jsme zastavili někde middle of the nowhere. Konečně jsem dorazil do města Hua Hin. Člověk pozná, že na daný místo jezdí hlavně Thajci, protože z pláže udělají jeden obří přístřešek, aby se náhodou nespálili nebo neopálili. Smažený mušličky, další kopídlo. Vem si čistý oblečení, ať tady nesmrdíš. No tak je 10 hodin a jsem propocený úplně na skrz. Většina těch lidí, nebo skoro všichni, se seknou tady u tohohle toho chrámečku a tam dozadu vůbec nikdo nejde a za mě jsou tam mnohem hezčí pohledy na tu jeskyni. Jedu si takhle hezky po cestě, no a hned Pattaj. Ani mi nic jiného nenabídl, asi prostě ví, že mám rád Pattaj.
už opraveno, řetěz dán nový, za 330 na počkání to dá. No, tak tohle je ale už můj skuter, takže tady mi borci jako rozebírají věci. Pokračuji směrem do Bangkoku. Po dvou měsících jsem se stavil vyzvednout v oblek a myslím, že paráda, pecka. Tak jsem potkal tady partu Čechů a samozřejmě jak to dopadá, že jo? Trochu kalba, no. Víte, co je hrozná sranda, když přijedete na letiště a zjistíte, že vám před pár hodinama přišel e-mail, že let byl změněn o de facto den 27 hodin posunut, takže máme ještě den v Bangkoku, no. Bonusové jídlo, kuřecí, salát, pikantní. Tady ještě u paní dal před odjezdem masáž parádní. Po včerejším pokusu na nečisto jsem si to dneska dal teda na ostro a už tu mám i let na tabuli. Takže snad odletím. Tímto se s vámi loučím s thajským vlogem. Byla to fakt mega jízda, tentokrát brutální. Tak zase příště.